My jsme byli minulý týden na jedné akci v Londýně, která se jmenovala Think Monk. To je taková zkratka, lidi, kteří to organizují, jsou z nějaké firmy nebo mají nějakou společnost, která se jmenuje Red Monk. A to Think tam znamená, že se to týkalo těch věcí na internetu. To byla konference o všech těch jako blbostech, které si můžete připojit do sítě nebo do, no, do netu, prostě něco dělají. Celá ta akce měla podtitul, že to je setkání jako klanů, tribesů, klany, klanů, nebo lidí prostě okolo věcí, které dělají něco s věcma na internetu, se všema těma zařízeníma, které jako možná znáte nebo neznáte. A tohle to je parádní obraz, to je prostě duchovní otec celé té akce, jako takový hlavní organizátor. A jmenuje se James, ale na Twitteru má pokaždé nějaké jiné jméno. On se to neustále mění. Já ani nevím, jak se bude zmenuje, jako, ale je parádní. A to není ten Charlie Fook, jak jsi říkal? Ne, to není Charlie Fook tohle. Charlie Fook byl jeden z přednášejících. Jenom abyste byli v kontextu, co za akci to bylo, nebo kde se to konalo. To bylo uprostřed Londýna, v London City, v nějaké části, která se jmenuje Hoxton. A tam je to samý hipster, tam prostě když vyjdete na ulici, tak tam jsou sami ti, hej, tam je několik, myslím, že cestou vlastně do toho centra, kde jsme to my měli, to tam nebylo, ale my jsme potom hledali nějakou hospodu, kde jsme se najedli a potkali jsme tam kadeřnictví a pokaže tam byli minimálně 2-3 borci, které prostě jim dělali, tunili ty jejich jako bíbry jako a účesy, tam to prostě fičelo, neustále tam někdo frčí na kolech, úplně neorganizovaně, důchodci tam normálně odvážně vstupují do vozovek, když prostě je zelená jako a frčí tam auta. Jako tam je to úplně parádní, jako parádní prostředí, fakt. A tady tohle ten James, oni si založili, myslím, loni to bylo, 2013 nebo 2017, teď si nejsem úplně jistý, ale udělali na Kickstarteru nějakou kampaň, ve které zháněli peníze na to, aby si tam pravděpodobně pronajali, asi by to nekoupili za ty peníze, pronajali nějaký prostor, ve kterém, to je třípatrová budova, v dolní části je to takový otevřený plác, kde oni dělají podobná setkání, na kterém jsme byli my. Můžou tam variabilně dávat židličky nebo stoly podle toho, prostě, jaký je charakter té akce. A dvě patra nad tím jsou kanceláře a to jsou normálně open spacey, kde, nebo ne open spacey, ty, jak se tomu říká, když si pronajímeš místo v nějakém sdělení. Coworking centrum, které normálně standardně funguje přes týden a oni tam jako se snaží dostat lidi, kteří prostě dělají něco zajímavého. My jsme tam byli před 2 měsícema poprvé na tom Dockerconu, teď jsme tam měli podruhé na tuhle akci a jako je to nezměněný charakter, jako fakt. Je tam úplně super takový punkový duch, tam všechny ty věci, které tam jsou, to není takový ten prostor, kde máte takové ty polystyrenové kostičky na stropě a vždycky každou pátou tam je zářivka. Tam trčí prostě žárovky na drátě. Já bych se nedíval, kdyby na živém, jako. No, tam se s tím vůbec jako nějak neštvou. Tam židličky jsou jak z nějaké jídelny tady od nás, jako stoly mají udělané takové ty kozy z IKEA a desky, prostě položí to na to, vůbec se s tím nějak nepárají, ale fakt jsou to takový pankáči, že prostě funguje to tam nějak tak nějakým samozvolným přirozeným procesem. Oni jsou hodně aktivní, myslím, v Node.js komunitě, to, že tam pořádají tady nějakou konferenci, tak to je jako nějaká jedna větší akce třeba v rámci tohoto měsíce a oni tam mají téměř, jako, nebo každý týden tam mývají akce, které jsou vždycky nějak okolo vývoje, ať už je to web nebo něco jiného, ale prostě združují tam tu technologii a třeba, já nevím, jestli znáte někdo, v Rožnově svého času fungoval klub Vrah, hudební, takový undergroundový, tak já když jsem tam byl poprvé, tak mi to hrozně připomínalo tohle, že to prostě bylo takové komunitní centrum, fakt řízené lidma, které to hrozně moc baví, jako neřeší nějaké formality, ale namísto té hudby je to vyměněné za technologie. Strašně fakt jako příjemní lidi, příjemné prostředí, tak to jenom jako abyste věděli, kdo zatím stojí, že to nebyla žádná strojená konference prostě od IBM nebo v nějakém hotelu nebo tak, ne, parchači, od A do Z, jako. No a teďko my jsme tam byli 2 dny. První den byl nějaký hack day, v rámci něhož se to dopoledne zkrácené
protože jak tady byla ta kalamita s tím ledem a sněhem, tak oni tam měli taky, ale tož tam prostě jenom foukl vítr a 6 kapek spadlo a už 15 lidí jako mělo zpoždění, jako to bylo úplně v jiných dimenzích. Jako to. Ale prostě dopoledne jsme tam měli nějakou prodlevu a byly tam nějaké krátké přednášky, než prostě se všichni sešli a odpoledne byl hack day, kdy se tam mělo fyzicky s nějakýma zařízeníma nebo s nějakýma věcma dělat nějaké zajímavé věci. A druhý den byly čistě už jenom přednášky. Ten první den, ten hack day, jako bylo to zajímavé, protože tam jako se sešly fakt takový různé typy lidí a více mě to bylo o tom, že si vzali svůj počítač a nějakého svého miláčka nebo nějaký svůj výrobek a když je někdo oslovil, tak se mu nějak věnovali a tak dál, ale že by tam vyloženě bylo nějaká jako brutální kooperace mezi těma, to myslím, že ani ne. Co tam bylo zajímavého, Honza kdysi zmiňoval, že si pořídí MicroPython desku, takovou malou hardwareovou destičku, na které je čip, do kterého můžeme přímo nahrát Python kód, který mu něco dělá. Honza už to má pořízené a udělal si určitě nějaký výstup na příštích tkalcích. No, tak tam byl Vored, který měl něco podobného, ale on dělá destičku, která se jmenuje, myslím, Nespruino, jestli to nespletl ten název. Nespruino, ne? Jak? Nespruino. Nebo Nespruino. Nějak tak. A bylo to, že na tom prostě provozoval Node.js, bylo to podobné jako toho Honzy, stálo to přibližně 1000 na naše, tak nějak myslím. Akorát s tím rozdílem, že mi přišlo, že tam měli trochu pokročit, že byli o minimálně krok až dva dál, oproti tomu MicroPythonu měli nějaký set hardwareů už hotový, měli takové pěkné prostředí a hlavně jako ten Node, prostě jak funguje, jak je to ten event-based, jak to říct, že se píše se kód, který reaguje na nějakou událost vnějšku, tak oni tam jsou schopni daleko lepší optimalizace, co se týče spotřeby baterie. Oni dokážou ten procesor uspat do nějakého stavu hibernace a teprve, když přijde nějaký VM, který já jsem zavěšen tím javascriptovým kódem, tak teprve potom se vykonává, když to MicroPythonu to prostě furt valí. Ano, to je podobně. No ale říkal třeba, že on na ty baterky prostě vydrží dny, jako na rozdíl od hodin. Je spíš o tom procesoru, jaký má ty sporný režimy a kolik šere. Já myslím, že to bylo hodně podobné jako v tomhle pak hardwareově. Ale jako Borec tam prostě byl, přímo ten autor jako tohle, měl tam pár nějakých kitů, ukazoval to bylo zajímavé. Pak tam byly takové jako srandovní věci, jako že tam měli měříš alkoholu, nějaký senzor a k tomu měli připojený pásek LED diod. Člověk, když do toho dýchl, tak se to ukázalo. A já už jsem teda měl nějaké pivo v sobě, takže jsem vyhrál. pak tam byl IBM, to tam přijelo v nějakém bavoráku, jako v nějaké fakt jako drahé káře. A jsme neviděli v autech od roku 95. Je nějaký konektor, který se jmenuje ODB. A když se na něho napíchnete, tak tam se posílají systémové informace z toho auta. Je nějaká americká firma, která se jmenuje Mojo. A to se tam jako zastrčí. A přes GSM to potom posílá nějaké údaje z toho auta. A oni to měli napojené na nějakou svoji platformu. Oni totiž IBM tam přišlo s tím, že cítí příležitost v tom, že ty IoT věci teď jako hýbou celkem a chtějí si urvat z toho trhu taky něco, tak tam přišli s nějakým komplexním IoT řešením od prostě sběru dát, jeho zpracováním a já nevím co všechno a chtějí demonstrovat, jako, že dokážou i sbírat třeba data z těch aut a nějak s tím pracovat. A to byla taková jako jedna z větších firm. A tady tam to bylo zrovna tak, že oni akorát se napíchli na ten jejich cloud, toho moje. No, tak jako oni, tomu se ještě dostanu, oni zrovna jako tíhla byli takový sondovači. No a favoritem celého hackdaye byl takový silnější chlapík, neurčitého věku, mohl mi 20, ale klidně 40, jako to fakt jako se nedalo moc poznat. A on měl... Tak mu přes ten plofu nebylo vidět moc odváže. No, fakt to nešlo moc poznat, jako. A měl k počítači připojeného takového robotka, takový jak kdyby tančík, který měl vepřu jak kdyby radlice. A furt si tam něco hůtněl pro sebe, tak vždycky se zasmál, něco naprogramoval, on se mu třeba posunul o centimetr dopředu. A celou dobu tam prostě něco jako si chystal. A všimli jsme si, že jako bylo zajímavé, že když odcházel na záchod nebo někde bokem, tak
ten komp tam nechával, ten Mac, ale tank si vždycky odpojil a šel s ním jako, a pak šel zpátky, zase ho připojil, jako nenechal ho bez dohledu. A potom na konci toho Hackdaye, tam vlastně všichni prezentovali, co udělali, a tam jako nebylo až tak moc nějaké revoluční řešení, nebo nechci tam nic parádního, ale Boris potom demonstroval ten tank, že když tleskl, tak se mu rozjel dopředu, a když na něho posvítil, tak začal couvat. A jenže on zapomněl posvítit nebo později vytáhl tu bateku, takže on mu spadl ze stolu a rozbil se mu. A druhý den už tam nepřišel. Takže to bylo jako první den. Na něho dosi, ale vybavil přece z toho hlediště, ne? Oni mu říkali, on mu říkal právě, že když řeknete co hlasitě, a hned někdo v první řadě dělal hu. Je to možné, že ho trošku podráží. No a ten druhý den potom už bylo jako celý, byly nějaké přednášky a teďkom já jsem stával vypichl, já mi 5 nebo 6 z nějakých bodů, jenom jako fakt vyloženě heslovitě. Znovu připomenu, byla to IoT konference, jako Internet of Things, věci, které se u nás možná ještě moc neřeší, ale v té Anglii to je teďkom velké téma. Tak tam bylo, já nevím, 10, 15 přednášek možná i s tím prvním dnem a všema těma přednáškama se nesla taková jedna nit, kterou jsem zhrnul do slova vystřízlivění. Jako přišlo mi, že už skončila taková ta doba, kdy takové to opojení tím, to je paráda. Máme možnost připojit jakýkoliv zařízení, už je jednoduché nebo nějaké složitější k internetu, a když tam připojíme prostě všechny, tak se s tím bude dělat úplně parádní věci. To je pravda, ale zatím nikdo nepřišel, teda co se s tím dá dělat a jak jako efektivně. A všichni se začínali, fakt všema těma přednáškama se nesla tahle ta nota, že prostě jedna věc je připojit to heblo někde do netu a druhá věc je umět s tím potom něco dělat. Jako. A to není až tak jednoduché, protože bavili jsme se tam o strašně moc souvislostí, jako mimo jiné i to, jakože třeba, aby to fungovalo nějak rozumně, tak třeba ty jednotlivé zařízení, které budou mít třeba doma. Když si představíte domácnost, máte tam třeba, já nevím, chytrou pračku, žárovku, manželku, hloupé děti a chytrý vysavač, tak když to dáte dohromady, tak prostě třeba, aby se ty zařízení navzájem mezi sebou nějak jako domluvili, bez toho, aniž byste jim to jako přímo říkali, nebudete říkat, teď vysávej, teď per. Bylo by ideální, kdyby prostě pračka prostě prala v jinou dobu, než když třeba se nahřívá boiler, nebo já nevím, nebo aby třeba takhle, aby pračka třeba prala, když máte nízký tarif, nebo něco podobného, aby prostě se domluvil nějaký měřák v domácnosti s nějakým konkrétním zařízením a řekl mu, teď máš ideální čas něco udělat. A to takhle není, vždycky nad tím musí být někdo, nebo musíte si být nějak složitě nastavit a to asi bude trvat ještě nějakou dlouhou dobu, než to půjde. Pak tam byla ještě takové ty discovery services, nebo jak tomu říct, aby bylo prostě nějaký unifikovaný způsob, jak si vlastně zjistit, co v té domácnosti nebo v té lokaci máte a potom jak s tím vlastně naložit, jako nějaká identifikace, hele, já jsem teploměr a umím měřit teplotu. Dobré, tak ho využijte prostě k tomu, aby měřil teplotu a ne k tomu, aby bral třeba, že? Takže to bylo takové dobré, to se mi třeba, mě osobně se to jako líbilo, že to nebyla taková ta ejchuchu akce, kdy všichni jsou fakt hotoví z toho ethernetového kabelu zapojeného do Raspberry a tykom všichni nabuzení tam budou ovládat nějaké tanky nebo podobně, ale prostě uvědomovali si, že to prostě už je jako dál a není to jako jednoduché. Potom další takové silné téma byla bezpečnost a tam jsme se dozvěděli smutný fakt, že bezpečnost těchto zařízení není jako vůbec. Tam prostě, tam je to konflikt v tom, že všichni tlačí na to, aby ty chytrá zařízení, které si doma máte, nebo prostě nemusíte být úplně doma, můžete být kdekoliv, tak aby byly co nejlevnější, tím pádem určujete to, co vlastně vevnitř bude, nějaké prostě Arduino nebo prostě nějaké ARMy v lepším případě. A u těch slabých procesorů, které mají málo rámky, malý výkon, je hrozně složité nějakou bezpečnost realizovat. V podstatě Boris tam měl takovou, měl tam jeden výstup na tohoto téma a jejím středoborem byla taková tabulka, která měla 3 řádky. V prvním řádku bylo Arduino, v druhém řádku byl ARM a ve třetím byly nějaké Linuxové zařízení typu Raspberry Pi. A první řádek byl celý červený, tam to prostě nejde. Druhý řádek byl oranžový, u těch ARMů tam to jde s nějakým úsilím a zelené to bylo v podstatě jenom u toho Raspberry Pi.
z toho a argumentoval tím, že prostě jakmile tam je Linuxový systém, tak už můžete použít standardní knihovny a můžete se opřít už nějaké hotová řešení, která prostě na tom hardwareu jako fungují. A v podstatě fakt to bylo zhrnuté, že u spousty zařízení, u spousty věcí, které teď se tváří, že jsou právě v kategorii Internet of Things, ta bezpečnost buď to vůbec není, anebo je velmi špatná. Pak tam byly standardy, to zase byla jako jenom takové smutné konstatování, že je to prostě mladý obor a ty standardy teprve teď vznikají. Zase v jedné přednášce on měl takový průlet různýma konzorciema a myslím, že i snad technologiema, co jako teďkom je. Je v tom binec, prostě nikdo neví, který z těch standardů jako vyhraje, některé teprve vznikají. Jestli tam bylo zase nějaký společný, nějaká společná nota, tak to bylo MQTT protokol, protože tam přímo byli jako lidi, kteří byli jeho autory. Ten tam jako zazníval vícekrát, ale prostě zrovna v souvislosti s ním jako tam konstatovali, že prostě nebude jeden nějaký standard, jeden nějaký protokol, který jako vyhraje. Že prostě zase pro každé účely se bude hodit něco jiného, ale je to taková divočina a teprve teď se stanovují ty meze, ve kterých to prostě bude všechno fungovat. To bylo taky super. Tam v tom přehledu zazněla taková myšlenka, že on tam ten člověk procházel to, co teď jako je možné použít. A vždycky u každého zohledňoval 3 nebo 4 kritéria, třeba jak je to adoptované v reálném světě, jestli ta konkrétní technologie je využívána někým jiným než třeba autorem nebo firmou, která s ní přišla, jestli je otevřená, a pak tam ještě jedna kritérium. Jestli existuje otevřená standardní implementace. No. A v podstatě tak nějak z toho vyznívalo, že prostě jakmile uděláte nějaký protokol a necháte si ho pro sebe, tak jste odsouzení. Teď je ideální doba prostě přijít s něčím, otevřít to, popsat to a třeba se toho někdo chytne. Zrovna v souvislosti s tím MQTT, tak říkali, že snad minulý měsíc nebo před 2 měsíci. A teď nedávno se z toho stal jako fakt standard, kdy komunikace mezi zařízením má prostě pro internet takový efektivní způsob, jak si vyměňovat zprávy mezi zařízeními, které spadají do té kategorie Internet of Things. Jo, a to je asi už poslední slide, myslím. To se mi taky hrozně líbilo. To bylo, jakože dělat Internet of Things ideálně bez toho internetu, nebo ideálně ne, ale že by se mělo myslet na to, aby to fungovalo i bez toho internetu. A dávalo to jako smysl, protože tam třeba byly příklady, kdy, já nevím, člověk si chce ovládat domácnost, ale nepotřebuje to říct zvenku nějak, nebo tak. Chtěl by si prostě jenom doma tu konkrétní instalaci nějakým způsobem zautomatizovat, propojit mezi sebou a nemá se do menší potřebu to dělat nějak ovládat zvenku. Tak aby prostě ty zařízení a řešení, které se tam jako do toho baráku natáhne, tak aby prostě nespoléhali na to, že vždycky někde za zády je ten internet s tím cloudem a ten tam udělá veškerou magii a pak se něco vrátí zpátky s nějakým příkazem, zapni pračku nebo tak. Mělo by to prostě fungovat i nějak lokálně. A to bylo zajímavé. Ještě k tomu měl jednu poznámku, no. Že je potřeba dát si bacha na to i obráceně. Znamená zase, pokud něčemu bude připojit Ethernet, tak nespoléhat na to, že to vždycky bude za nějakým firewallem, nebo to nikdy nebude připojeno do internetu. Že to prostě, jakmile to bude připojit do internetu, tak to někdo do internetu připojí. A to jako byla druhá myšlenka tady v tomhle zmíněná. A to je myslím všechno. Já jsem si jenom vzpomněl ještě zase na takovou jednu absurdní stůl, nebo na takový pěkný výstup. Jeden z těch autorů MQTT, to byli lidi z IBM, tam byly myslím snad 3 tlupy z IBM. Oni tam měli celká silné zastoupení. Jedna tlupa, ta méně sympatická, to byli obchodníci. Ta více sympatická, to byla vývojáři a ti měli u sebe ty kostičky s tím reprákem. A ještě to auto. A to auto. A nejsympatičtější byli ti typci, jako, kteří jako byli nezařaditelní, jako takový jako exiti. Ten MQTT protokol. Tak on tam měl přednášku, hej, já přišel na to podium, tam všichni chodili s těma Macama nebo s nějakýma noťasama a on tam přišel k tomu stolku a měl normálně Raspberry Pi, ten můj počítač, a donesl si
Palivové články. Palivové články, vodíkové. To byly dvě takové tubičky, od toho byly nějaké hadičky, na kterých byly moje mechanické klipy, aby to mohlo zastavit, kdyby byl nějaký průser nebo co, jako je nějaký. Vedlo to do nějaké jiné krabičky, tam se něco dělo a tím to napájel, jako. A prezentaci měl právě z toho Raspberry Pi, připojený na projektor a z toho to promítal. A to je fakt jako borec. On prostě popisuje, jak to má doma, jako. Všechno doma, úplně všechno má doma nějakým způsobem propojené s netem. Když se zapne ta Roomba, jeho Roomba má Twitter účet, jeho Doom má Twitter účet, jeho, já nevím, možná, že i varná konvice má Twitter účet. Strašně moc jako jeho zařízení má Twitter účet a cokoliv se tam stane, tak se to hnedka tweetuje a tak. Popisoval nějakou storku, že za ním šel nějaký kámoš nebo někdo k domu a volal mu, že už je u něho doma, on tam není a já vím, já jako, že to víš, že jsem tady. Můj Doom mi to řekl, jako na Twitter kanálech několika se tam prostě nějaké prostě spustili nějaké procesy, že tam někdo je. Ale říkal jako, že on nějak ukazoval nějaké implantace, které v tom baráku měl a jeho kolega potom navázal třeba s nějakou zajímavou přednáškou, že jako tam ten způsob, že každé zařízení nějakým způsobem tweetuje, nebo že pro každé zařízení nějaká aplikace a pak to ovládá, to je fakt jako špatně. Třeba konkrétně v těch případech těch domů tam přišli s nějakým konceptem komorníka, což by byl asi nějaký program, který by bral údaje z těch jednotlivých senzorů a nějak je zpracovával a já bych teprve komunikoval s tím komorníkem a říkal mu, tak dneska přijdu, dal bych mu nějak na vědomí, dneska se zpozdím ve městě, přijdu prostě o hodinu později. To mě mrzí, komorník, jako velice lidský, jako. O ženu se postarám, jako. A v tu chvíli prostě řekne, že prostě voda se má ořát o hodinu později, Roomba, že může vyjet a začít vysávat, protože šéf přijde až za hodinu, že? Takže to můžeme s tím jako tady zařídit ten binec, jako nějak. A takhle to prostě nějak skoordinoval všechno té domácnosti, ale jako zprostředkovaně, že člověk nekomunikoval s jednotlivýma těma žárovkama, boilerama a těma věcma, ale s nějakým softwarem, který je nad tím a teprve on jako konkrétně potom instruuje ty jednotlivé věci. Pak tam byl ještě taky parádní borec, ten měl nějaký startup, který se jmenoval Chirp.io. Tak nějak. A byl to projekt, který dokázal přenášet malé objemy dat formou zvuku. Že jsem třeba měl tady nějaké, já nevím, vizitku nebo něco. On měl SDKčko, mohl jsem si napsat aplikaci svoji a když jsem prostě vybral si kontakt, ťukl jsem, tak to zacvrlikalo nějak a pokud ten protikluk měl zase to jeho SDKčko a to jeho aplikaci, tak si tím zvukem jako přenesl ty data, jakože tak jako řešil, jako vůbec neví, čemu to je, jako, ale strašně zajímavé. A borec byl úplně super, on tam kritizoval úplně všechno jako, a vypadal tak démonicky hrozně, takže se mu to strašně všechno jako věřil. A třeba říkal, že ty variables, takové ty blbosti, jak lidi na sebe připínají, ty hodinky, že třeba, nebo Google brýle, hodinky a možná, že vznikají nějaké další doplňky, že to je fakt jenom počátek, že právě, že wearables dneska jsou jenom jako hodinky, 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 brýle, hodinky, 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 jako že nic jiného není, ale že to prostě nedává moc smysl. A třeba konkrétně tam byl jeden stánek a oni tam měli dvoje nějaké hodinky a my jsme tam byli tři, všichni tři jsme si ty hodinky zkoušeli a nikomu nám ten tep to nezměřilo, jako, to prostě nefungovalo, jako, to nebylo moc dobré. Tak, že se jako čeká zrovna třeba v tomhle oboru jako těch blbostí, které na sebe nějak navlečete, tak se furt ještě čeká jako na to, až se to nějak jako usadí a začnou se vymýšlet věci, které fakt mají smysl. Máte kluci ještě nějakou takovou zásadní přednášku? To je znak killer aplikací v internetu věcí. Jo, killer aplikace, no, to je pravda. Ten Borec se tam měl ten vodíkem napájený Raspberry, tak měl tu skutečnou killer aplikaci Internet of Things, kdy on připojil na internet pasíčku na myši. Takže vždycky, když to zcvaklo, tak on to věděl. To, jako. to měl na to samozřejmě Twitter kanál, že jo? A on říká, že je hrozně důležité to vědět, protože to znamená, že je třeba tu zase nabít tu pastičku do myší. Tak proto se to připojil na internet. Ale jako, až to možná takhle nevyznívá, tak to bylo prostě zajímavé. Mně se fakt na tom líbilo nejvíc to, že
se tam jako takové to uvědomění, no, že nestačí připojit jenom jako stovky zařízení do internetu a myslet si, že to stačí, že to je ten konec, ale prostě teď se objevuje, že to je prostě celkem složité, že ty zařízení by ideálně fakt měly mezi sebou se nějak bavit a být samostatné a fungovat možná i bez toho internetu, třeba v nějaké lokální síti, no. Bylo to dobré, jako. A hlavně ten James, ten organizátor, prostě to je dobrý pověc, jako. To byl dobrý typek. No a to je asi všechno. Já myslím, že tam žádný další ten nemám. Když se tady na něco zeptat, vyspějte. A jestli ne, tak si dáme pauzu. A pak dáme slovo teda Adentovi. A máme krásný čas, máme na to víc než hodinu.